Kuklov, my máme úplně jednoduchou smlouvu, která má asi dvě stránky. A tam je, v kolik tady musí být, jaký nástroje my musíme mít pro ně a v kolik zase musí vody. To je naše smlouva. Ještě tam je taky, kolik my musíme zaplatit, ale to už je tak jako mimochod. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tak je to Miles Davis. Těhle těch lidí vlastně vůbec není hodně, který známe pod jiným jménem. Říkám Wayne, tak je to...
Thank you.
Thank you.
jste jedni. Thank you so much, everybody. That's Avi Bortnik on guitar. Avi Bortnik, guitar and samples. Avi, on the bass, keeping it all together. Andy Hess on bass. Andy. Thank you.
Tarzanie. Domuz, domuz. I'm going to go to the hospital.
everything. Thank you.
Who matters?